Tak holky, já doufám, že už se zase vidíme. To, co jsem předpokládala, tak nastalo. Dneska mě ta technika vyloženě jde. Tak dnešní hodina zřejmě na YouTube se nedostane, ale doufám, že se nám podaří tu hodinu aspoň dokončit. Tak pojďte znova na tu nohu. Dneska vyloženě takový den jde s technikou. A pojďte pomaličku vytáhnout dlouhou páteř, stáhnu ramena. A pomaličku jdu dolů. A pomaličku zatlačím do chodidel a jdu nahoru. A zase pomaličku jdu dolů. Tak pokud jste ještě vydrželi a byli trpěliví, tak pojďte vytáhnout do dálky. A přidám si k tomu rotaci zase. Pomaličku zase začnu aktivovat ty mezilopatkové svaly. A pomaličku vás vytáhnu nahoru nádech. A rotuju, nadechuju. A pomaličku vytáhnu. A zase rotuju, nadechuju. A pomaličku vytáhnu. A rotuju. A zase vytáhnu, nadechuju. A rotuju. A se vytáhnu. Pokud hodně cítíte nohu vepředu, tak si klidně maličko povolte v koleni. A se pomalinku vytáhnu, nadechnu. A se rotuju. Buď za nataženou, nebo za mírně pokročenou nohou. A ještě nadechuju. A rotuju. A pojď zase pomaličku přitáhnout té noze. Přitáhnu co nejníž. A pomaličku vyměním nohy. I na druhou. Zase zkusím chvilku nechat nohu dopnutou, pokud mě to půjde. Uvolním, stáhnu ramena a protáhnu. A prodloužím páteř, zkuste se chytit jenom v bok a pojď pomalinku nahoru. Nadechnu a výdechuji do prodloužení. A já se vytáhnu, nadechuju. A já se prodloužím. Zase uvolním prsty na nohou, jenom vytáhnu z pasu. A se pomaličku jdu do dálky. A přidáme zase rotaci, zkusím rozpažit a pomalečku rotu. Tak už vidím, že zase nikomu vysílání funguje, tak doufám, že už nám signál a technika vydrží. Kdo jste zůstali trpěliví, než jsem to vyřešila, tak zkoušíme protahovat pravou a levou nohu a jít u toho do rotace, buď to mírně pokrčené koleno vepředu, a nebo napnutá noha, aby jsme ji i hodně protáhli. Nadechuju, vydechuju. Se vytahuju a rotuju, kam mě pustí moje páteř. Tlačím hodně chodidla do země, uvolním prsty na nohou. Kdo potřebuje, tak znovu opakuju, že to kolínko tady může být dopředu mírně povolené. Pokud ta noha nebo záda tahnou moc nyní. A zkusím zůstat, vytáhnu, rotuju. Nadechuju a výdech přitáhnu, přitáhnu. Se protáhnu pořádně nohu. Bříško vtáhnu a pomalinku vrátím. A ještě trošku zkusíme protáhnout tu druhou. Vyměňte zase nohy, přitáhněte. Hlavně pokud jste nestihli tu jednu část. Pomalečku vytáhnu do dálky a zkusíte zůstat tak, že ta protilehlá ruka jde křížem buď k mírně pokrčenému kolenu, anebo k natažené noze. Zkuste se tam jenom jemně odložit prsty a zase jít do rotace. Aktivuji mezilopatkový sval. Pokud vás tahne koleno, nebo hodně ty vazy pod kolenem, radši nechte kolínko jemně pokrčené. Nedotýkám se té nohy moc, jenom lehonce opírám a rotuju. Vydechu, nadechu. Zkusím rotovat hrudní kupánek na stejném místě, boky nejdou do strany. Ještě nádech. A výdech. A ještě nádech, otevřu, držím. A pomaličku uvolním. Pojď záda zvednout patu a zatlačit zase prsty u nohy. A zkusíme zase takovou konfiguraci v rytmu bojovníka 3 nebo v rytmu takového výpadu. Stáhnu ramena a přidám rotaci ramenou, nádech, výdech. Nadechu, vydechuju. Nádech a výdech. A nádech. A výdech. A nádech. A výdech. A nádech. A výdech. A nádech. A zůstaňte v pozici fly. Prodlužím zase trošku víc tu nohu dozadu. A pojď malinký pohyb nahoru do ruce. Vtáhnu žebra, břicho. Pokrčte hodně tu nohu vepředu,
propracovat stehno, natahuju zádu hodně koleno a jenom malinký pohyb páží nahoru, zazníváme si lopatkový svalec, zkuste vnímat rozdíl, pravá levá ruka a pravá levá polovina těch svalů kolem lopatek, jestli to jedný jde líp nebo hůř. A pojď zůstanu opřu dlaň a otevřu hrudník, nadechnu, stáhnu ramena. Nádech a pojď znova dotknout tu nohu vepředu a přitáhnu. Záru nemusí být pata už položená, tady zkusím přitáhnout co nejníž. A zase pořádně protáhnu, nádech, výdech. Dolu, nahoru, párkrát se rozhýbem, bříško vtahuju. Nadechuju, vydechuju. A ještě nádech, výdech. Aha, a přitáhnu, držím, stáhnu ramínka. A pojďte pomalinku vyměnit nohy. Nejdřív zase kratší krok, ať máte hezky ukotvená chodidla, vytáhneme se z pasu. A se jemně odložím tady ruku. Pozor, ať netočím to koleno dovnitř a pojď otevřít, zavřít. Nadechu, vydechu. No a to koleno tady může být malinko pokrčený, pokud cítíte velký tah na zadní straně stehen nebo ve vaze, v kolení, nebo velký tah záde, zase by měl být pocit toho vystrčení vaší pánve směrem dozadu. A nadechuju, podívám za rukou, vydechu, zase aktivuje šikmý břicho, nadechuju, vydechuju, nadechuju, zůstanu v rotaci, stáhnu ramena, přetáčíš tolik, kolik zvládnu, zavírám a pak zase pomalinku do zpátky a pojďte zvednout záru tu patičku, stáhnu ramena, zase trochu pohoupem, odlepíš patu a hodně protáhneš ta chodidla, ohneš prsty do země. Tak, vladu vtahnu, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, super. Tak, zkusím jít níž a pomaličku prodloužit tu nohu víc dozadu. A zase zkusím jít do pozice fly a zase maličku aktivujem i mezi lopatkové svaly. Dýchám, vladu vtahnu. Zase malinko to rozmitáme. A 4, 3, 2 a držíš. 4, 3, 2 a povol přitáhni. A se pomaličku pohoupu. Protlačím pánev a my budeme mít všechno krásně protažený. Záda zadní strany stehen, malinko přední strany stehen. Výdech. A dolů. A pak už pomaličku se budeme blížit k zemi, ještě na břicho. Protáhnu a držím, tak trošku už protažený zadní strany a pojďte pomalu rovnou na 4, se blížíme k té zemi, jo, promiň, 4 rotace. Dneska nemám žádnou nápovědu, většinou je napovíte vy na té lekci. Tak vy můžete napovídat, ale já to neuslyším. Rotace, dýchám. Napověděl někdo telepaticky. Tak pojďte. Dlaně, kolena a výdech, vtáhnu břicho. Bradu přitáhnu, koukám na bříško a přidáme si vlastně pohyby nejen v páteři, chceš maximální rozsah, výdech vtáhnu, odtlačím se, zase chci mít maximum vyhrbení, maximum prohnutí, co je bezbolestný. A přidáme si nohu, pokud nás pustí pravá nebo levá, se nadechuju a už budeme pracovat s břišním svalem, se jíždovým svalem. Čím víc půjdu k čelu, tím víc bude břicho zabírat. Tady budou pracovat zádový svaly, zadeček, takže takový rozsah, co nebolí, necháváte na půl té paže. Jenom párkrát zopakuju, výdech, aha, a pomalečku a skoro na to předloktí. Pozor, opatrně zase váha na jedné ruce víc a na protilehlý noze. Ta druhá ruka je uvolněnější a pojď malinký kroužek těsně nad zemí. Jenom malinký kroužek, vidím si na něj, pak zase hlavičku prodloužím. Zakroužíme dneska oběma směry, natahujeme nohu. Ta stojná noha neměla by být skřípnutá v přísle, nepadá mi ten bok u té nohy, co se hýbe. Aby najednou neklesl níž a ani není vejš. Boky v jedné linii vrtíš, kreslíš malý kruh. A 4, 3, 2 a zůstanu. A jenom prodloužím, vytáhnu nohu. Tak a zkusím vytáhnout protilehlou ruku. Dýchám. Nadechuju, vydechuju.
vodičku, jenom zůstanu, uvolním obličej, bradu přitáhnu, dýchám si a pojď pomalinku uvolnit napětí. Tak, rovnou půjdeme druhou a pak půjdeme na ty čtyři zase přitahovat. Vytáhnu do dálky, srovnám a jenom zakroužím. My ty kroužky budeme dělat ještě na břiše. Kdyby je nemohl pak dělat na břiše kvůli bolestem v bedrech, můžete se vrátit do této pozice, jo? Tak jenom abyste měli zde varianty, prodlužujte krční páteř, kreslím majalej kroužek, dýchám si a chviličku vydržím v tom kroužení, spevní hýždě, spevní břicho, záda se tak nějak snaží nehýbat, ani ta stojná noha, snažím se ten pohyb ukotvit. A dýchám, dýchám. 4, 3, 2 a prodloužím nohu, zkusím vytáhnout protilehlou ruku jenom mírně, ať se mi nezvedne rameno, plně jenom maličký rozsah. A prodýchám, držím stabilitu, pozor, kyčel nejde mimo to koleno, pořád je hezky tam femur, ten stehenní kost kolmo do země. A jenom hluboký nádechy, výdechy. A povol a pojď zase na 4, vyhrdím, uvolním záda napětí, přitáhnu druhý toto koleno, ty nohy, co se teď hýbala, a zase otevřu, nadechuju, vydechuju a nadechuju a vydechuju a nadechuju a vydechuju a ještě nádech otevřu a výdech zavřu a nádech otevřu a výdech zavřu, chvilku držíš, staneš rameno, přitáhni, dýchej, dýchej, 4, 3, 2 a pomaličku zapustím chodidla prstama do země, odtlačíš se a se na chviličku zvednu, co nejblíž kolínka, odtlačím se, když to půjde, když to nejde, nechte nohy na zemi. A pojď pomaličku zpátky na to předloktí, na 4, ještě chvilinku vydržím, jenom trošku aktivujeme triceps, pojď pocitově nosměrem k zemi a zase zpátky. Aktivně přilepen předloktí, kdo zvládne, ať se to trošičku zkomplikovat, tak nechte zase jednu končetinu ve vzduchu a jedna noha na zemi. Vydechuju, nos jde směrem dopředu před moje prsty u rukou. A aktivní by měl být hlavně triceps. Neměla by být cítit šíje, trapézový svaly. A zůstanu. Držím a povolím. A zase na chvíličku uvolním napětí za patama. A pojďte to vyměnit. Druhá noha. A jdu dopředu. A dozadu. A jdu dopředu. A jdu dozadu. A zase vytahu dlouhou krční páteř. Můžeš jít bez té nohy, nebo s nohou nahoře, tak jak to cítíte. Pevný střed těla. A ještě jednou. A povolím a nohy od sebe. A pojď jenom vytáhnout nahoru a plynule zase zpátky. Zase mezilopatkový svaly, šikmý břicho. Nadechu, rotuju se v pase a zase zpátky. Jen pozor, ať necouvám dozadu. Zaberu a vrátím. Zaberu a vrátím. A zaberu, prodloužím paži. Zkuste se prodloužit, aby vám zadeček nevěl takhle do strany. Pořád mám zase tento stehno kolmo do země. Dýchám, zatlačím náty, držím, držím. Aha, a pojď otočím. Já se jenom otočím, ať tam jdu zády a jdu na druhou stranu ještě. Otevřu a zase vnímat, jestli se trošku aktivují lopatky, hrudník. Nadechuju, vydechuju, nadechuju, vydechuju, a ještě nádech a výdech, a nádech a výdech, a ještě držím vytáhnu paži a zase odtlačím se, tady mám zase i kost, krásně kolmo u té paži do země, nevnímat šíji, ideálně cítit jenom mezilopatkový svaly, rotace v pase, zádový svaly a dýchám, vyvolu za krkem, koukej na zem, nevadí. A uvolním napětí, jde na paty, uvolníme. A pojďte pomaličku na bok. Ještě potrápíme břiško. A
Tak, zkusíme nasejít pomalinku na bok. Můžete zvednout obě nohy od země, které jsou mírně před vámi. Tak a jenom rotace v té horní končetině. Když je to těžký, můžeš tu spodní nohu nechat na zemi. Zatím nechávám na zemi i hlavu, můžu si ji podložit rukou. Kdo pak zvládne, já tam samozřejmě přidám obtížnost. Takže máme level 1, jenom vrtíš nohou. Level 2, obě nohy nahoře. Špičky jsou ven, pozor na to, kde máte nohy do X. Level 3, zvedám. Pozor, loket není tady, pode mnou, loket je zase pořád přede mnou. Zkusím vytahovat, tak jak mi to půjde a vrtět. Ty kroužky jsou těžké, protože musím najednou použít a obkreslit celý ten hýždový smel. Takže nevadí, pokud vám to je postrbatý, snažím se. Ale pořád otvírám hrudník, bradu vtahuju. Dýchám. A když to bude bolestivý pro páteře, se hají. Když to bude bolestivý pro rameno, ležíš. 4, ještě vrtíš, 3 vrtíš, 2 vrtíš, 1 vrtíš a držíš, vytáhneš se, teď se budeme krásně prodloužit. Zase vytahuju do dálky, bradu vtahuju, se cvaknu patičky, pokud nejdou obě, držíš aspoň jednu. Aha, a zkusím obě, jo. A zase, komu nepůjde, znova zkusí jednu. Kdo zvládne, zkusí malý kroužek obě nohy. Nevadí, když to nepůjde. Klidně jenom jednu, nebo ležíš u toho. Já se ukazuju tu nejtěžší variantu. Dýchám. 4, 3, 2. Ať se ti ta bříško, všichni břicho i ty nohy zpevní mě. Vytáhnu se. A hají. Odpočívám. Ruku vytáhnu a zase vrátím. Buď to hráš, ležíš. Nebo se vytáhneš, když si pomoct tou horní rukou. A zkusím tu horní nohu vytahovat směrem před sebe a zpátky. A ta spodní zase může odpočívat. Jo, nebo může být nahoře. Můžeš ležet i tělem, je to jednodušší. Kdo bude ti víc ještě makat na břicho, musí zvednout. A víc se držím i u tu horní, tu spodní teoreticky můžeš na chvilku zkusit pustit. Ještě těžší levo. A výdech. Jenom jak moc jste zapřený o tu spodní, jak moc můžete zapřít tu horní. A vnímám zase to bříško. 4, 3, 2 a zůstanu hlasem dolů, teď už hlavička tě odpočívá, pokrčte si spodní nohu jenom malinko, hlasem tuhle tu malinko zvedám. No jenom je tady pravý úhel, ideálně 90 stupňů mezi stehnem a trupem. Maličký pohyb, dýchám, zatlačím si horní ruku dlaní do země, ať se můžu vyvážit a 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a povolím a pustím. Pojď to otočit. Na tom boku dáme poslední, jenom tady to opakování. Tak pojďte a pak už jenom jeden výcvik na bříško, možná dva, tři, uvidíme. Tak, zatlačím, můžu ležet, můžu zvednout obě, nebo jenom jednu, to znáte. A jedu jenom kroužek tou horní nohou. A zase kdo chce zvedat, nechte si tam ten level, který chcete vy a chvilku ho nechte běžet. Prodlužuju celý trup, bradu vtahu, jakmile bolí rameno, tady ta ruky, co drží vás na té zemi, pokládáš se na podložku. Jo, nechce, aby to tahle ramena, furt se cítit něco v pase, v tom spodním břiše, na stehnu, možná na vnitřním stehnu, dýchej, ruka může být ke stropu nebo podpořit krční páteř, jak to dneska cítíš. 4, 3, 2 a drž. Vytáhnu se, prodloužím se, dýchám si a pomaličku zapřu. Můžu i se odpočívat dole, kdo nechce ležet, jede rovnou ty nohy dopředu a zpátky. Tak jak zvládnu. Proto jsme potřebovali dneska trošku protáhnout ty zadní strany, aby se nám dařilo co nejdýl udržet naplou končetinu. Když potřebuješ pokrčit, pokrč. Stejně tak, když se potřebuješ položit tělo, polož si tělo. Kdo si chce zase na chviličku vyzkoušet, pustit tuhle ruku, může zkusit balans. A zase se tam vrátit. On to pak raz stačí, viď? A zaberu a vrátím. Zaberu, vrátím. Zaberu, vrátím. A zaberu a vrátím. Haj, haj. Se vytočím.
ty patičky k sobě, špičky ven. Zatlačím tu horní ruku, pojď pomaličku nohu dopředu, položím tu spodní, uvolním. A zkusím jít nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů a čtyři a tři a dva a jedna. Aha, držím, dejchám. A ten bonus, abych ho nezapomněla, viď? Povol, můžu být zase na zemi. Pojď kroužit oběma najednou. Kdo zase nemůže oběma najednou, nechte jenom jednu. Kdo chce, zase si přidá jenom to zvednutí na tom předloktí a vytažení se z pasu a zkouším rotovat oběma nožičkama. Takový tempo, co zvládnu. 8, 7, zase paty zkusím víc přitisknout, špičky otevřít. 4, 3, 2 a povolím. Uvolním zadeče břicho, pojď na břicho. Kdo chce, může jít zase na předloktí. Pojďte pomaličku vtáhnout bříško, kdo potřebuje. Může se ho i podložit ručníkem, jo? Kdo tady bolí záda. Pojďte na chviličku zvednout zase tu jednu nohu. A jenom ten kroužek. Dýchám. Čelo může zůstat tak opřené o podložku, ruce jsou volně. Nadechu, vydechuju, kroužím si. Nejdu příliš vysoko, dejchám do břicha. Nadechu, vydechuju, abyste necítili napětí v bedrech. Stáhnu zadeček 8, 7, 6, 5, 4, co nejvíce snažím dupnout koleno, když to jde. A držím, vytáhnu nožičku. Pozor, tady jste kost na té pánvi je pořád přilepená k podložce, nevytáčím boky a povol a druhou nohu. Jenom malinký rozsah, boky pořád odpočívají, stytká spona položená, spodní břicho a dýchám do ní. Nadechu, vydechu, čelo můžete mít vyopřené. Mě by nebylo rozumět, já budu mluvit. A 8, natahnu nohu do dálky, takový tempo, co zvládneš. 4, 3, 2 a držíš, vytáhneš. A uvolníš napětí v zádech. Teď už musíme být na břišku všichni. Zase pokud bolí bedra, vypodložím si je. A nebo pokus o takový podsazení pánve, může se vám tu ulevit v bedrech. Zapnu mezi lopatkový svaly a malinký pohyb nahoru. Dáme si poslední cvičení série na mezi lopatkový svaly, ať se nám nebortí ty hrudníky. A dýchám. Malej hmyt, ale co nejvejš jdu. Kdo se cítí v pohodě se zády, zvedne trošku hrudník, nemusí moc, ale dýchám do břicha, nezatínám jížďový svaly. Kdo chce levo jedna, nechte čelo opřené. Hlavně pokud zlobí krční páteř, radši zvolte jedničku a chvilku v ní vydržte. 4, 3, 2 a ruce do spaži. Ruce jsou pod úrovní ramen, nikde půl žeber. Malinký pohyb, 8, 7. 6, můžu být tělo mírně nadzvednutý, nemusím. Dýchy. Š, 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 š. A palce nahoru, stejný pohyb, jenom palce přemístím ke stropu. Dlouhý krk, vzadu přitahuji. Máte takový hezký pocit na šíji, jenom prodloužení, žádný bolestí křeče v šíji. Dýchám. Š, š, 6, 5, 4, 3. Držím a pomalinku ruce jdou směrem, dlaněma od sebe. Ale víc vyjíždím a jdu dál. Kdykoliv to bude těžký, povol si, opři si znova čelo. A ještě otvírám, dýchám. Do břicha dýchy, hlídej uvolněný zadek, ať nám nestahuje a nedrtí tu spodní páteř. Jede horní polovina těla, spodní, co nejvíce snažím zrelaxovat. 4, 3, 2 a držím. Vytahuju se, kdo chce jít vejš, může. Nadechu, vydechu a povolím napětí, uvolním. Tak a zase dáme ruce do pravého úhlu v lokti. Jedeme ruce nahoru, nezvedám ramena a stáhnu. Jenom nadechuju, vydechu. Nadechuju do písmenka V paže zpátky. Jo, nadechuješ a můžu zase přidat pohyb hrudníku, nemusím. Nádech, výdech, uvolně zase zadek. Nafouknu břicho, to tam bude hodně důležitý. Zvyšuju vnitrobříšní tlak. Tím uvolňuju páteř záda. Masíruju vnitřní orgány. Aktivuju trávení. Nadechuju. Vydechuju. Nadechuju.
Vydechu. A nadechuju. Vydechu a ještě jednou. Nádech. Výdech, držím, stáhnu hodně lokty k sobě, bradu vtáhnu, dýchám do břicha. A povolím, povolím, uvolním napětí. Pojďte zakývat páni ze strany na stranu. Všecko uvolním, pomaličku pojďte napřed loktí. Otevřu hrudník, malinko začnu vtahovat bříško, nechám otevřený hrudník. A pojďte ty záda rovno protáhnout. A se pojďte hezky bříškem na stehna, zbalím se do pozice děťátka, jenom pojďte proplíst ruce a maličko aspoň zkusíš odlepit, když to jde, zkusím odlepit trošku víc. Protáhnu, dýchám. Hluboký nádech, výdech. A pomalinku povolím. A zatlačím dlaně. A pomaličku jdu odtlačit, zase podívám nahoru, otevřu si hrudníček. Natáhnu, abyste měli pocit natažení na šíji a pomalinku vyhrbím. A pojďte pomalu do pleku, jenom propletem ruce, nadechne, otevřem hrudník a výdech stáhne. Pojďte jenom palinko protáhnout krk, bradu přitáhnu, zase lokty k sobě, kouknu se na bříško a pak pomalinku otevřeme hrudník, nadechne. A výdech, pomalečku stáhnu ruce. Tak, zase dnešní lekci máte za sebou, doufám, byste trošku se protáhli a procvičili. I přes malý výpadek jste to stihli a zvládli, já se omlouvám, doufám, že to nějak vyřeším, dneska trošku zlobilo mě to celý den. Ale nakonec se to nějak zvládl, takže děkuju za trpělivost a pokusím se to nějak dát i na YouTube a přeju hezký večer.